Cože, ty ještě nemáš moji hobovou kuchařku Šumavská hobička v kuchyni? Vždyť tato knížka tě naučí vařit 107 receptů z 36 druhů hub. A nejen to, naučí tě také celoročně houbařit. Ahoj, zdravím všechny nadšené houbaře a houbařky, vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Dnes jsem se do lesa vydala s jediným cílem, a to říct vám něco o ryscích. A také snad nějaké najít, to uvidíme. Každopádně, rysce jsou velice hojný druh. Dokonce v našich lesích roste přes 80 druhů rysců. Většina z nich je nedlých anebo jedovatých, ale jsou tam i vynikající jedlé druhy. A právě ty bych vám chtěla ukázat. Dnes si prozradíme, jak poznat, že v rukou držíte rysce, a také vám poradím, jak rozlišit ty jedlá rysce od těch nejedlých či jedovatých. Čeká nás spoustu informací, tak já to nebudu protahovat a jdeme na to. Jak vlastně poznat, že člověk drží v rukou rysce? Je tam několik znaků, kterých je potřeba si všímat. Nejdříve si řekněme, že ryzec je velice podobný holubince. Má stejný typ celistvé dužniny. Pokud vyndáte kousek nohy rysce, budete mít celistvý kousek, jako kdybyste rejpli do jablka. Muchomurky například mají tu dužninu takovou vláknitou, takže tam se to rozpadá na jednotlivá vlákna. To je první rozlišovací znak třeba od jedovatých muchomurek. Dále u rysce nenajdete žádný prsten na noze a také tam nebude na spodku nohy žádná pochva neboli kalich smrti. To, co však dělá rysce ryscem, je mléko, které z těchto hub vytéká. Mléku každého druhu rysce se ovšem nachází také rozdíly. Ty mléka bývají různě zbarvená. Můžou být zbarvená do oranžova, do červená, do bíla, mohou být vodnatá, do žluta a dokonce jsou i mléka, která různě mění barvu s postupem času, jak vytékají z té houby. Takže při kontaktu se vzduchem nebo s pokouškou té houby změní úplně barvu. Úplně nejjednodušší poučkou, kterou se může každý houbař začátečník řídit, je, že by měl sbírat oranžově zbarvené rysce, které mají oranžově zbarvené mléko. V tomto případě totiž může být člověk si jistý, že našel výborného jedlého rysce, kterého si nemůže zaměnit s žádnou jedovatou houbou. Mezi takové rysce patří například ryzec smrkový. Rysce smrkového hledejte po celé léto i na podzim, hlavně v blízkosti smrků. Úplně nejvíce rostou v mladých smrčinách, ale najít je můžete i podél cest nebo třeba podél lesu, když začíná louka, tak na tom přelomu v té trávě také dost často jsou. Rysce smrkového poznáte tak, že je oranžově zbarvený, ale má na sobě velice výrazné zelené tóny. A to jak na klobouku, tak při otlačení v lupenech anebo na noze. Noha této houby bývá hladká, oranžově zbarvená a v dospělosti pak bývá dutá. Pokud rysce smrkového poraníte, roní oranžové mléko a je úplně nejlepší, když si ho třeba naložíte na kyselo anebo hodíte na pánev s kmínem a solí. Rysce smrkového můžete pak najít také ve společnosti rysce pravého anebo rysce borového, který vyrůstá také ve společnosti smrků, ale spíše borovic. Rysec pravý je na rozdíl od rysce smrkového více oranžový a na té noze jsou takové tmavší jakoby otisky kapiček, což rysec smrkový nemá. Rysec borový má zase opět oranžové mléko, jeho dužnina je oranžovo-bílá a je to houba, kterou opět můžete najít po celé období léta a podzimu. Do třetice všeho dobrého oranžový rysec, rysec osmahlý, zase opět výborná houba, která má ovšem to zbarvení spíše do šedohněda s náznakem oranžové. A na klobouku má stejně tak jako rysec pravý takové kruhy. Rysec osmahlý je nejčastěji k nalezení poblíž borovic a je to už netolik hojný typ rysce. Já ho nacházím spíše jednotlivě a nevýhodou všech těchto oranžově zbarvených rysců, tedy rysce smrkového, borového a osmahlého, je to, že jsou velice často červiví. Takže pokud člověk najde zdravé plodnice, může si opravdu výskat.
Dostáváme se k ryscům, které neroní oranžové mléko, ale většinou právě bílé mléko. I tato skupina má v sobě druhy, které jsou výborné a jedlé. Příkladem toho je ryzec syrovinka. Tento ryzec patří mezi mé vůbec nejoblíbenější, protože je to opravdu vynikající ryzec, který nejvíce vyniká v základní úpravě na sádle se solí a kmínem. Tento ryzec není tolik hojný, i když u nás na Šumavě ho lze najít poměrně běžně. Takže pokud chcete ochutnat ryzce syrovinku, určitě zajeďte k nám na Šumavu. Tady ty šance k nálezu opravdu jsou vysoké. Jak ryzce syrovinku poznat? Je to ryzec, který je takový hnědo-oranžový. Ze zhora by mohl klidně připomínat hříbka hnědého. Ale ze spoda jsou lupeny, které jsou takové krémově nažloutlé. Noha je hladká, válcovitá, zase stejně barevná jako ten klobouček. Pokud syrovinku najdete, tak určitě neodřezávejte nohu, protože mléko, které roní tato houba, je velice lepkavé a vlastně je nositelem chuti i vůně syrovinky. Syrovinka je poznatelná hned po čuchu, protože ona je cítit po slanečcích. Je to velice typická vůně, kterou jakmile jednou si načucháte, tak už pak vždycky budete vědět, že jste našli právě syrovinku po prvním čuchnutí. Pokud si nohu odříznete, veškeré to mléko vám vyteče do košíku, budete se hodně těžce toho zbavovat a přijdete o tu skvělou chuť. Takže když najdete syrovinku, neodřezávat. Syrovinka, jak napovídá ten název, je houba, která je za syrova jedlá. Takže pokud máte v lese hlad a nemáte sebou sváču, můžete si sníst právě tuhle houbičku. Syrovinku můžete najít od června až do října a je to houba, která perfektně zvládá letní sucho. Takže když je těch ostatních druhů málo, syrovinek bývá dost. A taky její velkou výhodou je to, že nebývá vůbec červavá. Od července do října můžete narazit v jehličnatých a smíšených lesích, hlavně teda pod borovicema a smrkama, na mírně jedovatého ryzce hnědého. Tento ryzec může být pro oko začátečníka podobný ryzci syrovince, ale dá se velice snadno odlišit, a to hlavně tím, že má vodnaté bílé mléko a velice intenzivně voní po polévkovém koření magy. Tento ryzec je hnědě zbarvený, ten klobouk bývá ve středu vždycky tmavší a někdy tam jsou takové soustředné tmavé kruhy. Já vám mohu zahlásit dalšího ryzce, který roní bílé mléko a přesto je jedlý a opravdu výtečný. Je to ryzec černohlávek a je to ryzec, který je zbarvený opravdu do hnědočerna. I proto se mu přezdívá komíníček. Tento ryzec není zas až tak hojný a díky tomu svému zbarvení je docela nenápadný. Každopádně, pokud na něj narazíte, tak určitě ho do košíku přidejte. On má to bílé mléko, které je lehce nahořklé, ale ta hořkost potom tou teplnou úpravou vymizí. A opravdu si na tomto ryzci pochutnáte. Jak tohoto ryzce poznat? Tak on je poměrně typický tím svým vzhledem. Klobouk má hnědo černý, stejně tak i nohu. Ovšem pod kloboukem najdete krásně bílé smetanové lupeny, které zbíhají na tu nožičku. Spodek té nohy potom bývá zase světlý. Oproti jiným ryzcům je tento ryzec poměrně malý a není zas tolik vydatný. Proto já ho často přidávám do nějakých směsí, protože opravdu málo kdy ho najdu v takovém množství, aby to vydalo na jedno celé jídlo pouze z ryzce černohlávka. Každopádně každý kousek této houbičky si budete užívat, takže já vám přeju, abyste ho určitě v brzké době našli. A pokud budete na černohlávka vyrážet cíleně, tak určitě běžte do jehličnatých lesů, kde je převaha smrku. Černohlávka najdete od června až do října, takže máte poměrně dlouhou dobu na to, abyste na něj narazili. Začínají růst také bíle zbarvený ryzci. Úplně nejčastěji budete v lese nacházet ryzce peprného a ryzce pastnatého, který dorůstá do opravdu obřích rozměrů. Takto bíle zbarvený ryzci samozřejmě roní i bílé mléko, ale řekněme si hned na úvod, že tyto ryzci jsou velice, velice palčiví a páliví. Přesto je někteří houbaři zvláště na východu sbírají. Jak to dělají, že jim ta pálivost nevadí? Oni tyto houby speciálně
upravují tak, aby tu palčivost z těchto hub upravili. A dá se na to použít také technika takzvaného mléčného kvašení. Osobně jsem tyto techniky nikdy nepoužívala, protože těch výborných jedlých nepálivých rysců nacházím tolik, že nemám potřebu tyto bílé rysce vlastně zpracovávat. Ale pokud byste měli chuť, určitě to zkusit můžete. Já tyto rysce jsem zkoušela jednou ochutnat a ta pálivost je tak šílená, že si opravdu to neumím představit. Nicméně jako houbař byste měli vědět, co za houby potkáváte, takže pokud najdete takto bílé zbarvené rysce, bude to pravděpodobně ryzec peprní anebo právě ten plstnatý. Tak jo, já už mám dneska hotovo, mám neuvěřitelnou radost, že se mi podařilo zase nazbírat takhle úžasný koš. Jo, jsou tam zase lišky obecné, ale hlavně taky nějaké ty rysce. Udělali mi radost černohlávci a syrovinky, což jsou dva moje oblíbené druhy, takže já si opravdu dneska nemůžu stěžovat. A doufám, že vy taky ne, protože předala jsem vám všechny potřebné informace k tomu, abyste mohli rysce také začít sbírat. Opravdu byla by nesmírná škoda, kdyby jste ty toho by v lese měli, protože na tom žebříčku těch nejchutnějších hub se umisťují opravdu vysoko. To už by bylo dneska všechno. Já doufám, že video se líbilo a že mě oceníte taky nějakým tím palcem nahoru, srdíčkem a nebo rovnou odběrem kanálu. Taky můžete zabloudit na můj e-shop šumavskahubička.cz, kde najdete košíky, nože, čepice, mou houbovou kuchařku, zkrátka všechno, co takový klasický český houbař potřebuje. Jelikož se už začíná trošku horšit počasí, tak já utíkám domů zpracovávat a vařit zase nějaké chutné houbové recepty. Mějte se moc hezky, sbírejte houby, užívejte léčivé houby, no a já se zase někdy ozvu z nějaké té pořádné houbařiny. Tak ahoj!